Ahoj děti, stranu 33 nadepsanou C3 zakončíme čtvrtým cvičením. Vy přečtete zadání. Pokračuj v řadě a napiš a zkusíte to samostatně. Podobné cvičení už jsme dělali několikrát. Držím vám palce, prosím přerušte video a za chvíli si ukážeme řešení. Hotovo, bezva. Tak první sloupeček, ten nebyl těžký. 15, 16, i hned za 16. 17 a 18. Výborně. Teďka pozor, 20, 19. Pokračujeme v řadě od toho největšího čísla k menším, takže 19 předchází 20. A před 19. 18. 17. Pozor, tady máme řadu a čísla uprostřed. Takže začneme pěkně už tady otuď. Před a ihned před je 12, potom 13, 14, 15, 16. Tak, 10, 12, takže od menšího k většímu, takže před a ještě před 8. 9, 10, 11, 15, 13. Pozor od většího čísla k menšímu. Takže tady před bude 16, 15, 14, 13 a ještě o jedno menší. 12. 19, 17. Pozor zase od většího k menšímu, takže předcházet bude. A jedno větší, 20, 19. 18, 17 a ještě menší. 16. Je to tak? Svítí zeleně, je to tak? A já si myslím, že vy to taky tak máte.